Je to už velmi dávno, od doby, co zemřel známý vrah s oblibou malování. Lokace jeho vily byla nedávno zveřejněna a vydalo se zde mnoho vandalů a zvědavých lidí, co se tam chtěli podívat. Ať už ze zvědavosti a adrenalinu, či vandalismu a ničení obydlí, avšak prý se odsud nikdo nevrátil. Tak jsme konečně tady. Jo. O tomhle domě se tolik mluvilo. No jo. Vstup zakázán. Ale asi si nasadíme masky, co? No, fuj, to na čeho šlápnu. Krev. Já zde nasadím Šílám. masku. Nice. A Já já to taky. jdu doštípnout. Ah, Jde ti to? A má Dobrý, to. mám to. Tak jo, jsme tady. Tak jsme tady. To je opuštěný, ale je tady furt. Fakt je to Světlo. ono. Ale Tak takovou vilu bych si nekoupil. No to já teda taky ne. Půjdeme se jít asi na zahradu, Jako kdyby byl v lepším stavu, tak jako jasně, ale tomhle fakt ne. Takhle ne, no. Tady je dokonce nějaká prolejzačka. To má být jako co? Ale on měl děti, ne? Myslím, že měl. Myslíš, že měl? Myslíš, že Já- měl? Já mám pocit, že jo, ale že se k ním nechovám moc pěkně, tak jim koupil jenom tohle a myslím, že ani do baráku je nepouštěl, jsem slyšel. Kámo. Fakt, jo. Jestli tady najdeme To někde určitě venku ne, nějaký otec. jejich, jestli tady najdeme venku nějaký jejich těla, tak já odsaď uteču. Tady je nějaké bludiště. To se můžeme klidně podívat, jestli chcete. Tak co, našli jste něco? Ah! Jo, Co se děje? co je, co se stalo? Co se děje? Co je? Bacha, bacha. Vole. Fuj, Se lek, kámo. kámo, se to nemůže dělat, to je slabý žaludek. To bych... Tady už nebudu na zahradě. Já radši nic neříkám. Jdeme pryč. Fuj. Kámo, No, Já co se napadlo. mnou vnitř chce teď? Co se s tím stalo? počkat. Kurňa, počkej. My nemůžeme ven? Počkej. To nejde vůbec, ale počkej, máš ty štípačky. Mám, to Máš nepůjde, ty to nejde. Až já mám u sebe krumpáč. Co to bylo, co to bylo? Co to bylo? Ty chceme jít pryč? Myslíte si, že to je pravda, co jsme se dočetli? Se tady fakt straší. Je Já to mám možný, krupáč, Pojďme nevím, to to, prozkoumat. jo, to bych šel prokopat. Asi jdem dovnitř, nebudem. Oh, Kámo, fuj. To nejsou pěkný zvuky. Tak jdem. Jo, tady jsou ty jeho obrazy známý. Co dělá, to nevadí, nemůžeme to vybrat. nebo- pěkně. Nevadí to, tady jsou dvakrát tolik po fialkách. Tak podíváme se sem. Tady je koupelna, jo. Tady je nějaká cesta Ale- tady nahoru. Ale koupel není zas tak špatná, to jako se mi docela líbí. Jo, koupelna je Co tam dobrá dostal? docela. Se zachovala. Tady, když to vlezeš, tak tady A jo, je nějaké, to já ne. tady se dá projít. Pojď zpátky. Nevedem zpátky. Jo, jdeme, to je lepší. Jsem se lek, ty. Dobrý počasí je. Tady je No, asi to je jenom nějaký, hlas. tady je asi nějaký sklad a nějaké vypíkání tady. Ale myslím, že tady fakt budou nějaký vzácnosti nebo něco. Je to Říkal, možný. To je vše Hej, možná, prohledejte to. to je vše možná vybarakovaný. Co Hmm, myslíte? co Asi jo, už to no. bude všechno. Nevím, no. Ale nějaký obraz bychom vzít mohli. Když slyším to jenom já? Co to? Já to taky slyším. To jde asi za zhora. A jo. Tam půjdeme Jdem se potom, tam nás teďka podívat. nechce. Fuj, to je hnusný zvuk. Jo, co tam je? Co- Ježiši Kriste! Pavle! Ježišmarja. Což v pohodě. Kámo, tak jako... Bojím se, že mám zlomenou nohu, ale... Počkej, Tohle jak tě nezabilo. je tam něco? Je tam tma, co? Kámo, je to tady nechutný, tady je tolik mrtvo, tolik hlav, krve. Máš Jak jak jo- se dostat ven? Jak se dostaneme nahoru? Jako můžu to jak zkusit, ale... Co budeme dělat?
Nevím, jak mi Počkej. to zatím nejde. Jak mi to zatím nejde. Jau. Mít tady nějaký žebřík. Nevím. Lano. Můžeme utrhnout ty liány klidně. Skvělý nápad. Tady nějaký... Takhle natrhám. Tak dobrý, to asi stačí. Pale. No. Tady máš. Lián ti Ui. tam házím. Zkus Jo. dostat nahoru. Jo, nějak to zkusím, no. Co tam? Ježišmarja. Vidím tam lepku. Oh, fuj. Tak to je humáč. Ještě trochu. Ještě trošku. Vydrž tam. Ještě trošku. Nespadni. Nespadni. Ještě trošku. No. Jo, dobrý, tak já proto zalezu dolů. Pro mě to vydrž, já vím, že to asi tíhá, ale musíš to zvládnout. Já ti naházím ještě nějaký, abys měl. Dobře. Tady máš. Okay. Jo, to bude stačit. Jsme blbý, my jsme si nepřinesli světla. To je blbý. Jo, to bude možná problém. Já tě podám ruku, pojď. Jo, Dobrý. tam jsem už tady. nepůjdem. To radši ty A už to zavřete a už tam fakt nejdem. Co jsi tam viděl? Kámo, samý hlavy, kosti tam byly, krev. Něco strašnýho. Tak tam je asi házel. Fuj. Fuj. Počkej, co když věznil i ty děti tam? Ne, to nechci, na to nechci ani myslet. Jo, Představa, že je tam háže. ne. Dobrý, jdeme tady. Nechá na ty skutečný děda. Dobrý. Teď jsem to říkal. Jo, dobrý. Myslím, to nebyla taková vejška, ale... Jo. Špatně jsem Pohodě. nohu. Chceš pomoct, nebo něco? Na to nějak rozchodím. Dobře. Tak nějaký To kontrast podívejte další. na tenhle obraz. Ten musíme To je dobrý. vzít, ne? Jo, ale takovém třeba bude drahý, vezmem ho, takovém. Pojď se mnou Takovém. někdo. Pojď. Pojď, já mu ještě s ním pomůžu takhle. Dobrý. Jo. Mám Dobrý, ho, pohoda. Máme ho. Paráda. Tenhle je pěkný, ten si necháme. Tak jdeme dál. Jo, tady to je OK. veliký. No A to ty jo. obrazuje tady hodně a tady malovala asi, co? O! Jo. To co? Co to je za zvuky, ale? A odkud to vůbec jde? Já nevím. Počkej, já se podívám z okna jenom opatrně. Tady jsou ty... Tady jsou boxy, co hrajou hudbu. A Nešla jo? předtím z toho ta hudba? A kdo by to jako zapl? Prosím tě. Straší tady. Pěkné vodní. Ty vole. Se docela bojím. A tady má i nějakou postel. A furt tady se krev, ty vole. Co se stalo? Tady byl nějaký duch? Ať nespadneš. Co? A koukal tady. Já nic neviděl. Tady takhle Čemi? Nemáš žádný koukal na nás. Jsi tím jistý? Jo, fakt? Tady tam nic nebylo, já jsem nic neviděl. Já už tady být nechci. Tady další letka. Za tebou. O! Uj. Tady má postel. Ale postel je docela dobrá. No to je? No ale už není moc pohodlnáte. No to ne, to je pěkně stará. Teda. Tak asi jdeme trošku ještě něco ukradnout. Tady nějaký knihy z toho vezmeme, tady to rozbořím. Jo. Tak. Berte toho co nejvíc. Jo. Okay, No, ale Tohle, no, teď si vezmu. pomůžete mi s tímhle obrazem, ten je taky dobrý. Jo, kdo to? Taky seberu, Tak jo, tady nějaký pojď, plátno. pojď. Ah! A to Máme je ho. dobrý, nice. Dobrý. Kurňa a zas. Jo. Co to je, jestli to je někde nějaká zvěř divná? Takhle jako jsem ještě neslyšel žádný zvíře, ale je to možný. Kámo, jak bez to bylo, to by se musel dostat nějaký mamut, nebo co? To asi jo. Ale jak by se No, vám líbil kdyby se ten tady obraz, dali klidně ho mamuti. můžeme i vzít, jestli se vám líbí ten obraz. Jo, na to nechci nechám. What? Co to bylo? Rozdělal Co kovově. jak kdyby spadla nějaká kovová věc? No,
Slon? Co to bylo? To stalo. Tam nic nebylo, ne? Když jsme byli na té zahradě, tak žádný zvon tam Ne, vůbec já nebyl. taky neviděl žádný zvon. To je divný. Nebylo, no. Prostě ještě něco tady vezmu tohle. Tak. Protože a rád bych odsek vypadnul už. Jo, asi už No, půjdem. musíme. Jdeme ke skoru. Co to bylo? Co to bylo? Ježiš, co to je? Rychle, pryč, Schovat někam. pryč, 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 Ano, pryč, schovat, pryč. schovat. Já jdu tady, já jdu tady koknu, já jdu tady za okno. Já se schovat tady dolů. Já jdu za váma, tady, Kde pak jste? Lidičky, vy jste se vloupli do mé vily a za to zaplatíte se svými životama. Já vás jdu hledat. Neměli jste sahat na mé obrazy. Já nechci umřít. Tady chodí, on tady chodí. Já vás cítím. Vy jste někde blízko. Já to nedávám, já musím asi vyběhnout. Utíkám, utíkám. Pojď sem! On vyběh asi, on vyběh. Jdeme nahoru, dělej, pojď, jdeme nahoru. Rychle. Jo, tady, pojď. Skot. A máme musíme moc co nejrychleji zmizet, ale dělej. Teda musíme. Rychle. Co bych dám? Já vůbec nevím. Měli bychom ho první najít. Jo, ale A bacha, to je jasný. Ale hlavně moc neřvi. Nesmíš moc řvát hlavně. Dané, kam jsi zaběh? Dané, kde seš? Nikde ho nevidím. Tak ne, dole je to asi čistý, asi šli ven. OK. No tady v kopáně, počkej. Dané, jsi tady? Ne, tady nikde, Tady není. tady nikde. Tady Zašel. není. Nechytil ho náhodou. Se bojím toho, ale... Tak pojď pomalu ven, pomalu. Dané, Dané, Čau. Ježiš, co tady děláš? Já jsem musel se někam skryt. Já tohle nezvládám tady. Ty, jsi viděl co? Nevím, já jsem prostě utek, asi šel po mně, nevím. Nevím kde, není tady teď někde. nevím. Abych ho už chtěl jako zmizet. No ale, jak se dostaneme přes nějaký ten materiál obrněný, nebo co to je za materiál, ani nevím Musíme vůbec. krumpáč. Jo, taky, tak to můžeme prokopat, zkusit Ale to bude prokopat. trvat dlouho, než to prokopem. Nějak se pokusíme. Musíme. Já už nemám moc energie, tak pojďte. A dávajte si Vy bacha. si opravdu myslíte, že jo, to měl dík? Já Ježíši Kriste, rychle utíkej! Počkejte. Pryč. Rychle, do domu. Pojďte se schovat někam, utíkejte. A do koupelny. Tady se schovat. A zavři. Já jdu nahoru někam už. Opatruj se. Já jsem se schovat, jde nahoru. Pak jste. Co přijde, já ho trefím sekeru a utyčím tam nahoru na ty barely. Dobře, tak ho přitáhnu. Tak. To může být tyhle hloupé lidi. Možná zde? Říkám tady! Čekajte! Vy jste hloupé lidi. Já jsem přece duch. Jo, prdele, my už vlastně nemůžeme udělat. Já tady zapálím. Až mu nic nezbyde. Tady zapálím. Cože? Ne! Zapalujte! Můj duch! Ne! Tak já zapaluju. Jo! Jau! Já jsem se odevzal. Jau. Já zapaluju.
No, nič bránu, nič bránu. Za to zaplatíte! Rychle, pojď. Já se ještě vrátím! Zapaluj. Není konec. Máte to? Utíkáme. Utíkejte rychle, běžte Zdravé. co nejdál. Kde pak jste? Já vás jdu hledat. Vy jste se vloupili do mé vily. A za to vy zaplatíte. Kde pak jste? Lidičky. Vy jste se vloupili do mé vily. A za to zaplatíte s vaším smrdu. Lidičky. Vy jste porušili můj pokoj. Vy jste vloupli do mé víly. Kamo.